Nobody hurt you. No, chci tam chodnout, co to dál. Provedu vás mojím zavíláním. Zavílám na makro. Nerušky. Všechno je připravené. No já taky. A nekoří, to až potom až dělají. Tak chodím. Bedřík. Zbednu se. Bedřík. Jeden. Jako každý rok. Jedu dolů. Tady mám papriky, které byly sazeničky, no a mě to bylo líto. Rostou, tak zalívám. Tady mám slunečnice. Lezou doslova před očima. Počkejte, asi to. Tady jsou moje papriky. To je klasika. To jsem dostal od kamaráda z baráku. Je to prý největší pálivá paprika na světě, ale rostou jak z ohňa. Tady je druhá. Tadle prý dosahuje až jednoho metru. Zatím má 50 cm. No a teď se dívejte dál. To je Ludvík. Tři květy a čtvrtý vyráží. To mám od sousedů. Mají krásné žluté květy, tak mě po dvou letech začínají vyrážet, mám radost. Tady jsem v očekávání, není ještě pojmenovaný. A tady je Amálka. Vyrazila letos krásný zakvětý. A to je ten, já mu říkám, trucfranta. Ten čekal na to, až vyleze, až se aklimatizuje. A vyhodil mě taky první. Trošku se mnou vítr tady. A tady jsou. Jesenické. Tady tyhle jsou. Tříletky. Tříletka. Musím to, no až budu zalívat, tak já to vždycky utrhávám. A nechávám je žít. Tříletka. Tady jsou jesenické. A jdeme dál. A než půjdu dál, tak takové výhled tady mám. Západy. A jdeme dál.
krásnou barvu mají. Tyhle jsou takové krásné. Jsou to dvě, tři dvouletky. Ne. Tak naopak. Tři, dva. Tříletky, dvouletka. Tyhle mám letos nové. Tam je syn koupil. Tak jsem je spojil. Do jednoho. No a tady je čtyřletka. A tady je, až to bude dobře vidět, tady je tříletka. A tady je ten můj kámen, vzpomínka na šachtu. Ale letošní neúspěch je jeden to, že rajčatům se nedaří. Vyhodil mě jenom jeden. I když jsem opiloval a všecko. Tady to rajče už půjde na odpis. No tak tady má máma. I já vlastně vitamíny. Takže vás zdravím ze zalívání a mějte se fajně. Trošku je to neuspořádané, ale je to od srdce. Dobrý večer a poslední video na výrobu. Tak se mějte.